Tak jdeme stavět, máte na to 5 minut a pokud nachytám někoho, kdo podvádí, tak má bán. Skládám kostky na kostky, proto říkej mi trospy, poslyš, postavím co chci, postavím domy a mosty, všechno to dám a to i bez chyb. Trospy, co je to za stavbu nebo za hanbu, budy dům, ten jsem stavěl, už jako malej mám tu TNT, radši tu věc vybouknu. Neuměl jsem stavět, oni se mi smáli teď, já nestavím blok na blok, já na to mám command box, stačí napsat, co chci stavět a on postaví mi to. Nestavím blok na blok, já na to mám command box, stačí napsat, co chci stavět a on postaví mi to. Téma teď je loď, tohle to nemůžu prohrát, umím vážně dobře stavět a ještě k tomu jsem rybář, tady moje pěkná kajuta a tady ryby chytáš trospy, co jsi postavil ty, i když nemůžeš vyhrát. Koukej, postavil jsem tohle, je to pěkný, páč jsem trénoval, naučit se to trvalo, ale čas tomu věnoval, jestli se